Dobrý den, vítám vás všechny u mého výkladu karet. Podíváme se, co máte dneska vědět, co máte slyšet právě v tuto chvíli a na co se máte připravit. Takže já karty ještě zamíchám a vám všem bych chtěla moc poděkovat za vaše milé komentáře, lajky, odběry, za váš čas, který mi věnujete. A podíváme se tedy, co vás čeká, co tady přichází, na co se máte připravit. Tak. První karta, věž, ukončení nějaké životní etapy, ukončení určité situace. Jako byste tady za sebou nechávali všechno nefunkční, jako byste tady uzavírali nejenom v sobě určité kapitoly, ale možná se teď pohli z místa směrem, kam byste třeba vůbec nepředpokládali, že byste se mohli vydat. Jakoby tady bylo určité překvapení. Možná osud zasáhl, abyste se mohli od něčeho osvobodit. Možná jste nemohli udělat nějaký krok k takové svobodě nebo osvobození se od určité situace. Možná to nešlo vlastními silami a teď osud zasahuje. Podíváme se jak. Co je tady ukončení? Ukončení čeho? Ukončení samoty. Je tady karta poustevník a možná jste opravdu se poslední dobou cítili osamocení nebo měli pocit, že jste pro ostatní takový neviditelný. Možná jste tady byli v situaci, kdy láska dlouho nepřicházela nebo ani nějaké kamarádství, přátelství. Je to, jako by byly chvíle, kdy vy jste si říkali, že byste v tom životě opravdu někoho potřebovali, někoho, o koho se můžete opřít, nebo komu se můžete aspoň vypovídat, po případě třeba sdílet určité zážitky, smutky, radost. Je to tady, jako byste teď měli z této pozice vystoupit. Možná i proto osud zasahuje, protože mnoho lidí se cítí opuštěných a to i ve vztazích. Někdy prožíváme vztahy, ve kterých jsme na všechno sami, kdy ten druhý se svým způsobem nějak veze. Po případě i pro toho partnera se někdy můžeme stávat neviditelnými a jako by jsme nebyli, jako by jsme byli už samozřejmostí. Takže podíváme se, už víme, ukončení životní etapy, ukončení samoty, zásah osudu, abyste se pohli z místa. A tady to máme, milenci, až mě zamrazilo. Přichází láska, přichází vášeň, přichází pokušení, jako by do vašeho života vstupoval někdo, kdo vám ho opravdu změní, kdo ukončí určitou životní etapu nejenom svoji, ale i tu vaši. Je to, jako by osud zasáhl právě proto, aby se potkali osoby, které jsou v mnohem stejné, samozřejmě v něčem i odlišné, ale aby spolu souzněli. Možná je tady výběr, jako by vám osud někoho vybral a vy jste samozřejmě byla vybrána pro něho. Tak, kdo je ten muž? Kdo to je? Co to je za člověka? To je muž ze spoustu zkušeností. To není žádný, já bych řekla, mladíček nebo taková duše neskušená. To je někdo, kdo prožil v životě dobré i zlé, kdo si z toho něco vzal a kdo má určité představy o vztahu. Je to člověk, který si vybojoval nějakou svou pozici, může to být i pozice pracovní, ale já bych řekla spíše takové to své místo na slunci. On to nemusel mít jednoduché, třeba hned od raného mládí mohl vyrůstat v nějaké nefunkční rodině nebo mohl být obklopen třeba kamarády, kteří
Sice ano, s ním trávili čas, ale nebylo to to pravé ořechové, jako by stále tady něco hledal. Únik z něčeho. On se musel brzy postavit sám na vlastní nohy a musel bojovat sám za sebe. Přesně tak, jak musel bojovat i ve vztazích. Možná několikrát udělal nějakou špatnou volbu a pak ty vztahy padaly. Mohla tam být i nějaká jeho chyba, kterou vlastně postupem času zpracoval a které už se nechce dopustit a nedopustí. Tady je člověk, který už párkrát dostal přes ten čumák, ale udělalo to z něj chlapa a to je důležité. Takže chlap, pravý chlap. To je hezké. Co vy? I vy jste žena, která kolikrát musela mít nasazenou tu masku. Možná ji nějak drtil systém, možná lidé kolem ní, možná tady nemohla nikdy být sama sebou. Jakoby tady měla určité poslání, možná tady třeba měla i určitý cíl v mládí. Někdy přemýšlíme, čím se chceme stát. Někdo veterinářem, někdo chce dělat zedničinu, některá žena chce pracovat v kanceláři, druhá chce cestovat. Tady ty sny byly, ale mně to připadá, že díky nějakému vztahu nebo díky nějakým lidem, kteří ji obklopovali, se její cesty ubíraly úplně jinam a nedošlo tady k určitému naplnění. Mohly přijít třeba brzy děti nebo mohl tam být partner, který prostě chtěl dělat věci po svém a chtěl tu ženu přizpůsobit své cestě. Je tady vidět, že se snažila ty masky sundat, že chtěla být kolikrát opravdu sama sebou nebo chtěla jít za svým cílem, ale buď do toho něco přišlo, nebo tam zrovna byl v jejím životě někdo, kdo s ní nesouzněla, kdo, já bych řekla, nedovolil nebo nepodpořil jí v té vlastní cestě. Může se to týkat samozřejmě třeba podnikání nebo nějakého talentu, koníčku. Jakoby vlastně sny, které měla, se nesplnily, nebo aspoň většina část, to je taková ta zásadní, že si představovala, že chce toho pravého, že bude žít s ním až do smrti a bude dělat povolání svých snů. Tady něco nevyšlo. Možná tady došlo i k nějaké takové špatné finanční situaci. Mohla procházet obdobím, kdy nebylo na ten chleba, nebo mohla někoho živit, po případě podporovat, třeba i partnera. Takže tady jsou vlastně lidé, kteří mají opravdu oba dva velké zkušenosti, něčím si prošli. Ta žena už tu masku zhodila, už možná v této situaci jí je jedno, kdo o ní bude co povídat, nebo kdo si o ní co myslí, protože už třeba i na něco rezignovala a ani netoužila potom, aby se zase spálila a proto už vztahy nějak moc neudržovala nebo nesnažila se. Tady je vidět, jako by na něco rezignovala. Ale my tady vidíme kartu milenců a vlastně viděli jsme zásah osudu. Možná ten osud ví, že teď je právě čas na to, kdy ta žena má jít nějakou svojí cestou s člověkem, který bude milovat. Ten osud jí chce dát lásku. Lásku nejenom sama k sobě, ale i lásku někoho, kdo s ní bude souznit a my už vidíme, že přichází opravdový muž, což je úžasné. Muž, který pomůže v určité situaci. Já bych ale řekla, hodně nám to souvisí vlastně s cestou té ženy. Možná ji tady bude podporovat právě v té vlastní cestě. Vy se můžete seznámit i díky vašemu zaměstnání nebo
cestě do zaměstnání. Může to být tady člověk, který do vašeho života vpluje nějak tak přirozeně, náhodně. Půjdete někde na úřad něco vyřizovat. On tam zrovna bude stát vedle vás, můžete jít někde na poštu, do obchodu. Jako by vás ten os postavil vedle sebe, abyste mohli začít spolu komunikovat. Protože tady je komunikace a mám takový pocit, když vidím tu ženu, jak je uzavřená, že opravdu už teď nemíní nikoho oslovovat, nemíní se seznamovat a možná nemíní už ani moc komunikovat. Prostě období, kdy vlastně tápe v tom životě, kdy neví, jestli vlastně ta budoucnost ještě někdy bude šťastná. A proto tady ten muž, který se vlastně naráz, možná i náhodou ocitne vedle vás a začne povídat. Možná na začátku jenom tak nějak neurčitě, třeba i o nějakých nesmyslech. Není to zase takový pitomec, aby mluvil, jak je krásné počasí a kolik zrovna co stojí v obchodě. Mně to připadá, že vás zaujme první větou. Větou, která vás nějakým způsobem osloví a kdy vy mu věnujete svoji pozornost. Bude to o něčem příjemném, veselém a já bych řekla, že to bude zrovna o něčem, co může souviset s věcmi mezi nebem a zemí. Jako by řekl větu, která bude nějakým způsobem zvláštní, ale vám bude připadat, že je to vaše, že tomu rozumíte, že takhle uvažujete, takhle myslíte. Člověk, který se nebojí oslovit ženu, která je mu na první pohled sympatická a z které vyzařuje určitá energie, která je mu blízká. A věřte, že vy tyhle energie vyzařujete. Jenomže jenom pro určitou sortu lidí nebo pro určitého, jak tady vidíme, partnera, přitáhnete si ho svou energií. Tady je vidět, že on bude naprosto přirozený. Jako byste se třeba znali, nebo jako byste se už viděli. A tady vidíme propojení duší. Dívejte se, propojení duší, myšlenky, vize. Mohli jste vlastně snít o takovém partnerovi, tak jak mohl snít on o vás. Teď nebudeme dávat na první dojem, na první pohled. Jo? On to nemusí být žádný Alain Delon nebo Brad Pitt. Jo? To může být člověk, který vám na první pohled přijde třeba obyčejný, ale jakmile řekne určitou větu, tak vy ucítíte jeho energii a vidíte jeho rozzářené oči, vidíte jeho úsměv, ten člověk se vám bude líbit. Kdyby nepromluvil, možná kolem něho projdete, ale tím, že promluví, jako by ukázal svou pravou tvář. On počítá i s tím, že nebudete komunikovat. Možná to z vás vycítí, že se vám do toho moc nechce. Že jste v něčem opatrná, nebo že tam jsou určité bloky. A on tohle úplně přejde. Úplně přirozeně začne povídat další a další věci, na které pak třeba z začátku jenom kývnete, pak se rozmluvíte. A tady je řeč myšlenek, stejné myšlenky, stejné vize, stejné plány. Možná to vám tady rozproudí tu krev v žilách. Možná tím vás zaujme. Třeba vysloví
nějaké přání nebo sen, cíl, který vy máte. Možná vám začne povídat o tom, že chce jet na dovolenou na určité místo, kde zrovna vy chcete je také, nebo o kterém přemýšlíte, že byste tam někdy jeli. Může to být cokoliv, ale rozhodně je tady shoda myšlenek. To nebude náhoda. My už víme, že tady zasahuje osud, že to není jenom takhle z nějakého plezíru. Tady je domov, šťastný domov. Věrnost, láska. To je člověk, který si představuje opravdu ten krb někde v tom domečku, bytečku, na tom krbu fotečky té rodiny, blízkých, fotky z určitých zážitků. Nebude to člověk, který má uložené věci jenom v mobilu. On to chce mít před očima a chce se chlubit se svou rodinou. Když pak přijdete k němu domů, nebo když vytvoříte společný domov, tak tam nebudou nějaké drahé obrazy a nějaké takové kýčovité věci. Tam budete cítit, že jste doma. A jak se budete více a více poznávat, tak tam bude přibývat více a více fotek vašich společných. Možná teď uvidíte, že je tam někde s pejskem, nebo že je někde v přírodě, někde lyžuje, někde plave. Tady třeba nějaký sportovní úspěch, fotky z mládí, ale ty budou postupně mizet a budou je nahrazovat vaše společné fotky z vašich společných zážitků. Fotky třeba vašich dětí. Ať je už společných nebo ne. Vnoučat. Tady to bude, jako byste opravdu vytvářeli nějakou velkou rodinu. To je člověk, který nežije někde z konzerv a z polotovaru, ale který rád vaří. Který ochutnává třeba cizí nebo exotické, takhle bych to řekla, exotické jídla rád. Rád vaří, rád vymýšlí, miluje recepty. On je taky třeba delší dobu sám, naučil se takhle žít a naučil se mít takové ty malé radosti v tom denním životě a může to být zrovna to jídlo. I kdybyste vy teď byli vegetariánky nebo drželi nějaké diety, on okamžitě najede na nějaké recepty a podpoří vás v tom. Možná do toho dá špetku nějakého koření, aby vám to lépe chutnalo. A nebo i zná takové recepty, které vy neznáte. Zajímavé, že ten muž je rád vaří, možná hodně ženské energie, ale to je první, co nám ukázal, že je to chlap. To není žádná omáčka, jo? To je opravdu chlap ze vším všudy. Dokáže si užívat toho každodenního života a dokáže si užívat každý den, jako by to byl svátek. A možná ten právě jeho klid, ta vyrovnanost, ta stabilita vás nadchne. Jakoby podporoval i vaši stabilitu, váš klid. Tady je jistota. On má nastavené výborně rodinné hodnoty, věrnost, jo, tady i takové to parťáctví, kamarádství ve vztahu, nejenom tu postel. To je člověk, který umí na vztahu pracovat, umí překvapovat, umí dělat radost a který si umí ženu hýčkat. Naučil se to. Taky tady to třeba z začátku nedělal. Ale teď to dělá rád a bude to dělat právě pro vás.
Člověk, který se nebojí o finance. To znamená, že určitě je zabezpečený, nemá třeba žádné nějaké závazky. Každý má třeba nějakou půjčku nebo hypotéku, ale já si myslím, že i on toho bude nějak zbavený tady, že to nebude mít, po případě vydělá tolik, že si uplatí, co chce a ještě mu zbyde na to, aby si tady cestoval, aby poznával, jak jsme říkali, nové chutě, nové země, aby chodil do kina, na výstavu. Prostě co ho zaujme, tam on si zatím jde nebo jede. Člověk, který pracuje hodně rukama, rád pracuje rukama. Jak už víme, rád vaří, ale podle mě to bude člověk, který se nezalekne toho, že má něco udělat v bytě nebo na baráčku. Ten bude umět zedničinu a bude takový poloviční instalatér a elektrikář. Ten si se vším poradí. Ale přitom nesmírně inteligentní. S ním si budete moct popovídat o všem, o všech tématech. A hlavně rád se učí, rád, jak jsme říkali, poznává nové věci, takže se i rád učí a rád objevuje. Rád objevuje. S tímto člověkem hodíte všechno za hlavu. Všechny starosti jakoby odešly. Ta karta ukazuje něco úžasného. Vy jste tady s něčím bojovali, možná i se svým osamocením. Možná ještě s nějakými dalšími překážkami nebo situacemi ve vašem životě. S ním se toho všeho zbavíte. Přichází do vašeho života, aby vás toho zbavil. A zbaví vás toho rád. Mně tady ukazuje, že to je člověk, který si vás zaslouží. Protože vy jste duše, která má spoustu lásky v srdci a která dokáže tu lásku dát. Vy jste se jenom uzavřeli do určité bubliny. Ale s tímto mužem uvěříte, že láska může být oplácená, že to tentokrát nebude jenom o vás, že vy dáváte a ten ostatní si jen bere, nebo ten druhý si jen bere. On bude dávat stejně jako vy, se stejnou měrou. On bude šťastný, že může někoho milovat. Jakoby si ten osud rozhodl, že spojí dva lidi, kteří něco vzdali, přesto ve skrytu duše touží po lásce. Jakoby je vedle sebe postavil, aby se poznali a pak šli společným životem, aby si splnili svůj sen, který měli třeba někde před x lety, když byli mladí, naivní. Ono se to nepovedlo, ale tentokrát se vám to povedlo. Toto je zásah osudu. Takže já vám tohle moc přeji. To je úžasný chlap. Kdybych nebyla tady zadaná, tak ho beru taky. Třeba ho taky potkám, aspoň si povykládáme. Vy ostatní si užívejte těchto krásných dnů, krásných energií. Věřím, že tady toho muže brzy potkáte a těším se s vámi u dalších výkladů. Nashledanou.